Kluci, holky, jsme v bušírně. Tady to je taková místnost, jakoby jediná, kde fakt mi nevadí, když se s něčím tříská, protože jsou tady asi 4-5 věcí, které podle mě jako nelze rozbít kromě zrcadel a chci, abyste se tady užívali. My už se tady ten haken dřep, jak se nazývá, tenhle ten stroj trošku odháknul, takže tam stačí jenom přijít a zatlačit. Další věc, srovnat ramena, celý záda na něm a nožky. Samozřejmě záleží, co chcete cvičit. Jestli chcete cvičit víc přední stehna, dáte si nohy víc pod to, jestli chcete cvičit víc jako stehna komplexní, dáte si to do prostředka, popřípadě nahoru, na hamstringy, zadek a tak dále. Trošičku to samozřejmě ty svaly ovlivňuje. Jak jsem říkal, uvelebím se, nemusím mít opřenou hlavu, asi do začátku doporučuji, abyste i viděli, že opravdu je všechno odháknutý. Zatlačím, je to povolený a jdu s nádechem co nejníž. No, když půjdu úplně dolů, nic se vám nestane, můžete z toho odejít, ale to zase úplně taky musíte dělat. Každopádně, jak říkám, jdu ten rozsah pohybu, že už jsem připravený z toho tréninku co nejníž. Tak, záda furt opřený, tlačím záda do podložky a poslední asi důležitá věc, 2 dokonce. Ono toho je fakt docela dost, já se nedivím, že pak chcete toho trenéra. Ne, každopádně. Tlačím jak do paty, do celé špičky, pata, palec, malíček, takový trouhelník, do kterého se musí tlačit. Nesmím tady být takhle, ani takhle a jdu teda nádechem, to je ta druhá věc, co jsem ještě slíbil, a s výdechem nahoru. Nemusím úplně takhle propínat jako nohy. To je další taková jakoby častá chyba, že jestli chcete odpočinout, uděláte něco takového. Přitom jako ten stroj je sám o sobě tenhle docela těžký, podle mě takových 25 a 20 kg určitě má, takže opatrně nádech, výdech, nádech, výdech. Až když budu odcházet, zaklapnu to tak, že budu tlačit na tuhle páčku, sjedu dolů a ono se mi to tady zahákne. Takže tak. Jdeme na druhý cvik na leg press. Tak, u leg pressu zase další pravidlo. Opřený spodek zad, vršek zadku. Kolik procent zad bude opřených je rádoby na vás, jestli budu mít hlavu opřenou, tady možná bych to ani nedoporučoval. Postavení nohou, pojď takhle ke mně, zase takový pravidlo stejně jako u haken dřepu, čím víc nohy od sebe, tím víc jsou to vnitřní stehna. Čím víc nohy u sebe, jsou to vnější stehna a čím víc nohy dole, vršky, předky, spodky, zadky. Tak, uděláme zase nějaký kompromis mezi těma všema, zatlačím do celé plosky nohou, tím pádem se mi to samo odhakuje, chytnu se tady, nedržte si ty kolena, nedávejte si tam takovou váhu, abyste to potřebovali, prosím, spíš se držte tady zapřený, tím vlastně získáte i větší sílu. Nádech, výdech a zase nejdu co nejníž, aby se mi takhle neodlipoval zadek, bederka, zase špatně, že jo, špičky, paty a tlačím do celé nohy. Takže nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Zahakuju to tak, zatlačím a ono mi to tamhle sjede a bouchne to do toho. A můžu v klidu zase odejít. No, takhle. Pamatujte, nádech, výdech. Většinu těch cviků, jak na nohy, na prsa, cokoliv, tak většinou je to tak, že to od sebe odfoukáváte. Tím si taky můžete pomoct. A nebo když tělem klesám během cvičení, že třeba u toho dřepu, tak tam jdu zase s nádechem dolů a to zase dám takovou pomůcku, jako když jdu pod vodu třeba. Jako když se jdu koupat, takže hezky nádech, výdech nahoru. Tak, jdeme na další cvik. Kdybyste i chtěli si u nás jít do solárka, tak jako můžete samozřejmě, jo. Každopádně máme tady cvik na prdelku. Tak, tadyhle je jeden z našich nejnovějších strojů, prosím vás. Hezky, pohodlně doporučuji. Zase já budu mluvit někdy, kdyby na mě koukal třeba nějaký jiný trenér, může se mu něco nelíbit. Já tady třeba i doporučuji to, co opravdu dlouho dělám a vím, že je to bezpečný, vím, že to třeba líp ucítíte a že když vlastně už něco děláte strašně dlouho, takhle je to třeba i v té škole nebo v práci, čehokoliv, tak přijdete na nějaký malý, drobný vychytávky vlastní úpravy, jak nějaký ten sval cítíte mnohem líp. Tady prostě doporučuji nestát u toho úplně takhle na rovnaný příjmení, můžete zase vyzkoušet, ale klidně se tak jako opravdu uvelebit. Opřít spodní nohu o takový gauč, co je ještě dole, a vrchní kopítko si opravdu přiložit víc jako do spodu než do vršku a tlačit hlavně teď do paty.
Můžete si samozřejmě cvičím pravou nohu, tak si budu třeba i pravou rukou, že se mírně vyosím, to by taky třeba nikdo nedoporučoval. Já malinko, jo? A že si držím ten zadek a hezky cítím, jak se mi zatíná. Takže pravou ruku si dám na pravou půlku, tak, no a dá se to. A zase s výdechem otlaču. Tak další cvik je addukce, neboli náš oblíbený ginda cvik. Tady prosím vás, když je to takhle moc příjmený, můžete si to dát víc do lehu, ať se tam hezky vejdete, což já teď chci a potřebuju. Každopádně leze se do toho zhruba takhle. A co je nejdůležitější, tenhle ten cvik, zase na zadek, vnější stehna, ale holky, nebo i chlapy, já sem chodím taky, neodrážíte to nohama, on se dá vlastně roztáhnout, když je tam nízká váha i takhle. To je obrovská chyba. Tlačte to samozřejmě stehnama a kolenama od sebe. Takže já se tady dám třeba aspoň 35 a opravdu jenom kolenama jdu od sebe. Jo, i vlastně, jestli byste chtěli velký level up, můžete si to vyzkoušet takhle. Nebo se u toho i hodně předklonit a opravdu ucítíte, jak ten zádeček se úplně vypaluje. Takže s výdechem jdu zase od sebe a nezapomínám, tlačím co nejvíc do kolen, do stehen a s výdechem otvírám nožky. Můžete, nemusíte zase vyzkoušet různě, jako zvedat se u toho, tak zase jsou tam ty svaly zase v jiném trošičku pořadí, taky vám to něco nějak pomůže. U tohle snad doufám, ani není možný se nějak zranit, jenom říkám opatrně na tadyhle to. To tu nechci vidět. Jdeme další stroj, náš vertikální leg press. U tohle cviku, abyste věděli, jak si na to správně lehnout, se furt držet takhle z těch madýlek. Takhle si zalehnu a to je vlastně jako pozice pro ten leh. Potom zase dáme nožky nahoru, zatlačíte nebo odháknete ten stroj dvouma věcma. Zatlačím nožkama, dáme páčky ven a už je ten stroj odjištěný. Když ty páčky vrátím, je to zase zajištěný a můžu utíkat odsud. Jo? Každopádně zatlačím, odháknu, chytnu si klidně nejlíp páčky tady, nebo tady, jak mi je to prostě pohodlný, ale vždycky na ně musím došáhnout. Ukazuje mi to vlastně, že ležím správně a můžu jistě cvičit. A jdu co nejvíc dolů a výdech. Co nejvíc dolů a výdech. Tlačím do špičky, tlačím do paty a no, zase nemusím takhle zbytečně propínat nožky a no, to už je hodně podobné jako těch dalších cviků. Nádech, výdech. No a dělejte mezi něco 5 až 500 opakování. Kdo udělá 5 set, tady s 50 kilama, tak mu dáme tady nějakou odměnu, třeba v rámci obejmutí ode mě a pusinky na čelíčko od Vlastíka. Takový jeden z posledních větších strojů na nohy u nás Enzo Gymu, tak je tenhle leg press. Vy, abyste tady cvičili správně, takhle s ním nebouchali, tak tady ze zadu si to musíte nastavit. Odháknu, dám si to co nejvíc k sobě, čím víc to dávám k sobě, tak tím samozřejmě hůř se mi do toho poleze, ale budu cvičit v tom rozsahu největším. Takže jenom si tak trochu pomůžu, dáme si to semka a stejně zase platí pravidlo. Čím vejš nohy, zadní strana a tak dále. Už jsem to tady říkal hodněkrát. Opřu záda, opřu vršek zadku a jdeme opravdu, co mě to pustí a s výdechem tam. Takže nádech, výdech, držím se tady. Musí být stabilní určitý body, jak na té klenbě, tak samozřejmě zadek, záda a jdu. Nádech, výdech. Borci samozřejmě můžou vyzkoušet i tady ten plný stroj jednou nohou a jdu zase. Když jdu třeba nějaký cviky po jedné nožce, už jsem takový tak zrychlený, už mám trochu hlad, jo, tak většinou je to tak, že jedna ruka mi drží vnitřek kolena, druhá ruka mi drží vnějšek zadku a tak jako jistím si ty body, aby náhodou se mi něco nestalo. Nádech, výdech, nádech, výdech, obrátím, nádech, výdech, nádech, výdech. No a zase něco mezi 5 až 500 opakování a držím vám palce. Ne, každopádně, když jsem začátečník a jdu do fitka si zacvičit, obecně se pohybuju 10-20 opakování, beru si lehčí, možná střední nějaký váhy, abych opravdu těch 10-20 udělal krásně. Naučil se u toho stát, to je snad nejdůležitější. První vždycky postavení těla, postoj a potom dech a pak teprve odkud kam ten pohyb správně vést.
Neukázali jsme si dřep, neukázali jsme si výpady, má to být jenom taková ukázka, jak cvičit tady na storích, aby sem opravdu mohl přijít každý a nezranil se, anebo vy jste mu byli schopní pomoct. O tom mi prostě jde, ať se tady cvičí správně, bez úrazů, obezřetně. A i tak to samozřejmě patří k tomu to jedno naše tady pravidlo, který taky nešvár se tady rozmohl trošičku. A to je úklid kotoučů a tak dále. Takže opatrujte se, opatrujte to tady a cvičte zdravě, dlouho, hezky.